Ahoj Andreji. Čau. Díky, že jsi přijal pozvání do našeho cyklu rozhovorů nazvaných Na druhý pohled. Díky za pozvání. V těchto rozhovorech si s hosty povídáme o tom, co není na první pohled vidět. Co je důležité, ale co je skryté. Co se objeví až na pohled druhý. Co je to pro tebe v tomto čase, Andrej, je to něco, co většina lidí nevidí a měla by? Obecně bych asi řekl, že to budou proměny, řekněme v takovém nejširším slova smyslu světového řádu, proměny v rámci Evropské unie, mocenských vztahů Evropské unii, návaznosti samozřejmě na tu válku, na hospodářské modely a vůbec celkově tu globální soupeření mezi Amerikou a Čínou. Pokud bych to měl stáhnout k tomu, co je mně nejbližší, a to je sice konzervatismus, tak u nás bych řekl specificky, co není moc vidět, je ty docela zásadní změny v rámci konzervativního hnutí na západě, a to sice, když to hodně zjednoduším, odklon od toho zaběhnutého liberálního konzervatismu a příklon k tomu národnímu konzervatismu. Vidíme to nejenom v našem regionu, v případě Maďarska a Polska, ale zejména se to děje ten proces v Americe, částečně i v Británii, to hnutí národního konzervatismu sílí. A u nás mi přijde, že to vlastně nikdo nereflektuje, anebo to reflektuje v takový úplně banální a zjednodušující podobě, jako prostě nějaký nástup populismu. Vlastně, že těm národním konzervativcům se ani skoro nepřiznává to, že jsou to konzervativci, že jsou prostě jenom nějaký oportunisti, populisti. Úplně to vlastně tu českou pravici, nebo ne úplně, ale do značné míry to míjí. A k tomu jsem vlastně psal i tu knihu. Jo, trošku přinést tenhle ten pohled k nám, kde to vlastně vůbec není. Takže tohle bych řekl tak na ten druhý pohled. Tak ty jsi autorem knihy Konzervativní revoluce a s Kateřinou Lomičovou děláte už nějaký čas zajímavý podcast nazvaný Notorické konzervy. Tu knihu mám tady, ukážeme pro diváky. Musím o ní říct, že se prodává natolik dobře v našem e-shopu Společnosti pro obranu svobody projevu, že už momentálně je vyprodaná, ale je ještě naděje na to, že ještě pár výtisků bychom mohli získat. Takže kdo by stál o knihu s podpisem Andreje Duhana a s malým dárkem od SOSP, tak nám napište na adresu obchod@sosp.cz a my se budeme vás snažit přednostně uspokojit. Já začnu takovou otázkou trochu k aktuálnímu dění. Při výběru ústavních soudců a při obhajobě soudce Fremra dostal pan prezident Pavel otázku, kdy konečně navrhne nějaké konzervativní také soudce. A ona to reagovala proti otázkou, co to vlastně je konzervativní. Já se teď zdržím komentáře k tomu, jestli prezident země má vědět nebo nemusí vědět, co to je konzervativní. Ale kdybyste mu to měli ty vysvětlit, tak co bys mu řekl? Jasně, tak úplně rozdělím si to na dvě věci. Obecně a potom v té právní rovině, kde si myslím, že je to na místě, protože vždycky ten konzervatismus je potřeba vztahovat ke konkrétní společnosti, ke konkrétním jevům, že to je ekonomika, nebo právě třeba to právo, nebo zahraniční politika, že obecně já osobně mám nejradši definici, že prostě konzervatismus hledá rovnováhu mezi člověkem a společností, mezi svobodou a řádem, že požaduje úctu ke svobodě jednotlivce, ale zároveň lojalitu toho jednotlivce ke společnosti. To si myslím, že je taková obecná definice.
to, co on řekl, že nezná žádnou platnou, to si myslím, že je naprostej výsměch. Jo, to absolutně, já když jsem to slyšel, tak to je prostě bez komentáře. Definice samozřejmě mnoho, ale nevím, to je prostě směšný, že takhle ostentativním způsobem se přihlásit k vlastní neznalosti. Co se týče toho práva, tak tam si myslím, že je to, jo, naproti tomu, že těch definic je spousta nebo různých úhlů pohledu na to, co je obecně konzervativní, myslím, že v tom právu je to vlastně nesmírně jednoduchý. V případě ústavních soudců nebo soudců obecně konzervatismus v dnešní době, asi v jakýkoliv době, znamená určitou soudcovskou zdrženlivost. V případě toho ústavního soudu ten princip sebeomezení, kdy ty soudci respektují, že zejména otázky, řekněme, společenský, kulturní, etický, mají zůstat v rukou zákonodárce, který prostě nějakým způsobem v podobě parlamentu odráží vůli většiny. Proti tomu je to progresivistický pojetí, kdy ty soudy slouží jako to beranidlo progresivismu a vlastně progresivisti prostřednictvím zejména prostě těch neziskových organizací využívají ty soudy, aby obcházeli tu demokratickou většinu a prosazovali stále širší a širší nějaký katalog lidských práv nebo konkrétní práva, vytvářeli další a další práva. A protože to nejde přes tu legislativní, exekutivní část moci, tak používají ty soudy a ty soudci jim jdou naproti. To je ten soudcovský aktivismus, že to je první věc, nějaká prostě zdrženlivost a uznávání ty dělby moci, protože když ty soudci a kor ústavní soudci se rozhodnou být aktivistický, tak oni vlastně když chtějí, tak můžou té zemi vládnout v podstatě, jo, pokud se najde nějaká Soudcokracie, se tomu všem soudcokracie. říká. Přesně tak. Druhá věc, co si myslím, že je zásadní, tak je nějaký vztah k evropskému právu, kdy třeba jasně máme tady nějaký závazky z těch smluv evropských, z judikatury vyplývá nějaká aplikační přednost toho práva, ale zároveň myslím si, že konzervativní soudce by měl vždycky nadřazovat národní ústavní právo nad evropský. A v případě toho střetu říct, a ústavní právo České republiky je nad evropským právem. Tohle vlastně tenhle ten motiv nedávno, já nevím, už to může být i rok, se objevil v rozhodnutí polského ústavního soudu. Bylo kolem toho velký halo, že prostě tak ať odejdou. Ale je to dlouhodobá judikatura třeba německého ústavního soudu. Takže tyhle ty dvě věci například jsou pro mě konzervatismus v těchto těch v právních otázkách, nebo prostě jak by měl vypadat konzervativní soudce. Tak, předpokládám, že naši diváci, aspoň většina z nich, nebo většina občanů, nejsou politologové, takže možná si ještě udělejme trošku pořádek v pojmech na začátku. Platí ještě dělení podle tebe na pravici, levici, případně jak k tomu ještě chápat to rozdělení na konzervativce a liberály? Znám lidi, kteří razí názor, že vlastně pravicoví jsou ti konzervativci a levicoví jsou ti liberálové. A pak máme tady nějakou skupinu lidí a někdy i velmi vážených si hostů třeba České televize, kteří říkají, že vlastně jsou liberální konzervativci. Tak jak to máš ty? Tak začnu od začátku, teda levice, pravice. Jako, za mě je to trošičku takový politologický slovíčkaření. Myslím si, že něco, co je pravice a něco, co je levice, je tak extrémně zažitý, že to tady bude vždycky. Ale když se podíváme do minulosti, tak ta pravice i levice dostávaly měly různý obsah. Jo, když to vezmu třeba na britské konzervativní straně, jako něco, co tady je prostě skoro 200 let, tak
Toryové vlastně se posunuli, nebo byli stranou třeba odporu vůči volnému obchodu, byla ta strana, která zaváděla základy sociálního státu, meziváleční době průmyslová politika, po válce za Churchilla, prostě to byla strana, která vládla a stát stavěl byty, posunula se samozřejmě potom k Thatcherový neoliberalismu, takže ten obsah pravice levice dostává různej, teda ty pojmy pravice levice dostávají různý obsah. Vidíme to i na levici od posunu od těch, řekněme, nebo hájení práv tý working class se posunuli zase k obhajově práv menšin, řekněme, všem těmhle těm progresivistickým kauzám, který dneska řešíme. V každém případě takový to, co je u nás zažitý, že pravice, to vnímání pravice a levice přes tu ekonomickou rovinu, to znamená pravice, volný trh, malej stát, levice, velký stát, regulace, to si myslím, že je v současnosti přežitej koncept, respektive nastupuje právě to štěpení konzervatismus, liberalismus, který je na tom západě dominantnější. A ale co si myslím, není to jenom přes ty společenské a kulturní otázky, jo, jakože konzervativní nebo liberální, progresivní, ale má to i svůj ekonomický rozměr. A v tomhle smyslu se ty konzervativní strany často posouvají trošku do těch takových těch vyhroceně pravicových pozic, neoliberálních, libertariánských, víc do středu. Typicky to jsou, tady zase už jsem to zmiňoval, Právo a spravedlnost nebo Fidesz v Maďarsku, ale i třeba republikáni v Americe taky začínají akcentovat, a už to bylo za Trumpa, některé otázky, které dřív se považovaly za levicový. Ať už je to nějaká skepse ke globalizaci, volnému obchodu, nebo tam začíná, nebo jsou tam hlasy, je tam debata o třeba nějakým něčemu, čemu se u nás říká mateřská rodičovská, co v Americe není vůbec. Takže se to posouvá a souvisí to samozřejmě s tím, že se mění ten elektorát. To, co dřív volilo konzervativce, řekněme, tak ta buržoazie městská, ta dneska konzervativce nevolí. Ta volí prostě progresivní levici a ty konzervativní strany, ty úspěšní konzervativní strany, které prostě dominujou, volí ta working class, řekněme, když to řeknu jako v té americké terminologii. A samozřejmě, pokud ty konzervativní strany chtějí být úspěšný, tak je musí nějakým způsobem hájit. Jo? Čímž neříkám, že došlo k úplnému přepolování, že by prostě konzervativci byli levicoví, protože s tím se potkávám často, že vlastně to co říkáš, to je levice. Já myslím, že tam zůstávají nějaký takový ty pravicový instinkty ohledně trhu a ohledně toho, kam až ta regulace může jít, ale určitě v oblasti té sociální i prostě zpochybnění řady těch neoliberálních konceptů, tak to si myslím, že je dneska konzervatismus a přebíjí tady to členění, to, co my vnímáme jako pravici a levici. Zde liberálních konzervativců, tak to si myslím, že to je dneska prostě protimluv. U nás třeba tolik ne, ale samozřejmě jak k nám dochází to, co se děje na západě, tak prostě ta pozice je neudržitelná protože ten liberalismus a konzervatismus v takových těch základních otázkách politické filozofie odlišují a to se promítá i pak do těch konkrétnějších politických otázek. No. Mhm. A jak říkám, tam, kde ty konzervativní strany jsou s dobou a nezůstali v tom přežitým liberálně konzervativním schématu, tak tam jsou úspěšní. Tam, kde se to stále snaží tuto kvadraturu kruhu nějak smířit, tak voličsky propadají, anebo si prostě hledají nějaký jinou profilaci, jako třeba u nás je antibabiš. Jo? Hezky. Čímž se já budu dneska často... rozpor. Já budu dneska často citovat z té knihy a nebo z těch rozhovorů, které o té knize jsou, a od toho se posnažím odpíchnout k nějaké otázce. Takže začneme třeba tady.
Konzervativci se zaměřili na ekonomiku a nechali si zhit instituce státní správy a školy. Jeden citát. Nebo problém konzervatismu je v tom, že považoval kulturu a vzdělání za neúplně hodný zájmu a nechal si je vzít. A pak mu došlo, že tyto instituce mají zásadní vliv i na ekonomiku a svobodu, na čemž až doposud stavěl. To všechno mě vede k otázce, kterou mi před časem dalo docela dlouho jsem ji střebával a ještě stále dost lidí mě vlastně i dneska klade a je to takový evergreen možná té dnešní doby. A to je, proč je většina velkých firem, a to především těch globálních korporací, na straně progresivní levice, na straně woke aktivismu, proti kapitalismu, proti svobodnému trhu. Proč přistupuje na jejich požadavky, na absurdní popírání principu zásluhovosti, rovnoprávnosti a dokonce jejich financuje i granty a dotacemi proti zájmům většiny společnosti. Jak ty tu motivaci vidíš? Já si myslím, že to je prostě oportunistická, až cynická, prostě, nebo řekněme, když to řeknu mírně, pragmatická politika toho biznesu, který se přizpůsobuje tomu společenskému duchu doby. Jo, a to bylo vždycky. My vnímáme, nebo konzervativci ještě stále dožívá taková ta představa, že ten biznis, že to prostě byli ty kapitalisti, ty průmyslníci, který byli prostě konzervativní, ale to proto, že ta doba, řekněme, nevím, konce 19. století nebo první půlky 20. století, reálně doba, ze který máme představy o těchto velkých kapitalistech, byla konzervativní. Jo? Kdyby byl Twitter ve 30. letech, tak si prostě na profilovky nedávají duhový vlajky, ale já nevím, na Velikonoce si tam dávají kříž. Jo? Prostě to je duch doby. A těm progresivistům nebo progresivním liberálům se právě skrz ty instituce, jako je školství, jako jsou média, jako je kultura, celá popkultura, no prostě v tom nejširším smyslu, podařilo vlastně nahradit ty staré hodnoty tím progresivním, až v případě třeba té Ameriky, tím woukistickým, těma woukistickýma hodnotama, a ten biznis se tomu prostě přizpůsobuje. Druhá věc je, že samozřejmě v tom biznisu pracují lidi, kteří prošli tím školstvím, kteří jsou vlastně jako vychovaní, řekněme, v tom progresivismu, a přijde jim přirozený to pak na těch pozicích od těch nejnižších až po ty nejvyšší prostě prosazovat. Ale myslím si, že jádro je to, že prostě biznis je, a to nemyslím vlastně jako špatně, jo? Prostě biznis chce vydělávat a tudíž se přizpůsobuje tomu, jaká ta společnost je. Jo, protože kdyby se nějaká velká korporace prostě tomuhle vzepřela a šla proti tomu, tak prostě dostane takovou sodu ze strany médií, ze strany prostě akademie, že jim se to reálně nemusí vyplatit. Samozřejmě jsou tady takový ty bojkoty, jako měl ten Budweiser, ale to je prostě lidová iniciativa, to je něco jiného, než když se prostě ten establishment jak si spojí proti, nebo by se případně spojil proti té firmě. Takže je to ze strany toho biznesu pragmatismus a ze strany těch lidí, kteří v tom biznesu jsou nalezlí, tak si myslím, že to je v mnoha případech prostě i přesvědčení. Tak jsou tady nějaké korporace, které jdou proti proudu. Momentálně asi nejviditelnější Elon Musk se svým X-kem místo Twitteru, ale samozřejmě to máš pravdu, že to je v naprosté menšině proti tomu hlavnímu proudu. Jenže Musk je už, ten už je tak bohatý, ten to už je prostě jiná liga, ale prostě tady není na tomhle levelu nikdo jiný jako Musk, takže to je prostě výjimka, která potvrzuje pravidlo, ale díky bohu za ní samozřejmě. Pojďme na dalších pár citátů. Korporace se oddělily od státu
A daňová zátěž se pak přenáší na střední třídu, která se nemůže zbalit a odstěhovat do jiného státu, kde jsou lepší podmínky. Takže se to skrz přímé či nepřímé daně navaluje na ně. Ostatně my to vidíme v SOSP na firmách, které provozují digitální platformy. Facebook, Google, YouTube nebo Amazon. To jsou všechno mezinárodní korporace, které platí u nás, ale nejenom u nás, i v Evropě, naprosto směšné daně v řádu promile, čímž získávají proti konkurenci vlastně obrovskou nekalou výhodu. Jak se proti tomu má stát bránit? Přece střední třída to vždycky byla opora demokracie a je v zájmu nás všech, aby byla silná. No, tak to je, bych řekl, jeden z nejtěžších úkolů, protože samozřejmě pro malej stát, jako je Česko, ty páky jsou strašně slabý a tohle je globální systém, který přišel s tou neoliberální vlnou a s tou deregulací kapitálu, která samozřejmě je to dvojseční. Jo? Mělo to nějaký ekonomický přínos v některých případech, ale samozřejmě to vytvořilo takovouhle vrstvu těch korporací, které jsou vytržený z toho národního rámce a jsou schopný prostě po tom světě cestovat a hledat ten pro ně nejlepší regulatorní rámec. Tady za mě to může být jenom nějaká koordinovanější akce napříč západem. Je třeba digitální daň z obratu místo ze zisku? No jasně, jasně. Pokud se bavíme o těch digitálních platformách, tak určitě digitální daň. Rozhodně. My jsme se zatím věnovali konzervativcům. Pojďme se podívat na tu druhou stranu, k liberálům. A já zase ocituji pár vět z tvé knihy nebo z tvých textů. Liberálové si demokracii začali vykládat po svém, jako abstraktní ideu, jako soubor liberálních hodnot, které nepotřebují být spojené s národem. Liberálové chtějí vyjmout co nejvíce pravomocí z rukou demokraticky zvolených politiků pomocí mezinárodních smluv a nadnárodních institucí, jako je třeba EU. Ještě jeden citát. Konzervativci směřují ke konsenzu, ale jejich oponenti nejsou umírnění a snaží se konzervativní názory natvrdo vytlačit. Jejich ideologií byla vždy ideologie establishmentu, myšleno ideologie konzervativců. Ideologie establishmentu. Protože konzervatismus obhajuje řád a tento řád už dnes není konzervativní. Najednou se z obhájců řádu stali těmi, kdo chtějí řád svrhnout. Já tady nemůžu nezmínit ten známý pojem, tuším z 60. let, a to je ten dlouhý pochod liberálů institucemi, kdy se bývalí revolucionáři si proti establishmentu postupně začali obsazovat stále více a více míst v rozhodujících institucích státu, na soudech, v velkých firmách, ale především na školách, kde indoktrinují nejmladší generaci a vlastně tím vychovávají své nástupce. Zase, jak se proti tomu bránit, když skoro monopolní postavení na školách mají třeba u nás organizace jako Člověk v tísni, Eduin, Jandovy evropské hodnoty a ostatní neziskovky, třeba konzervativní, se tam ani nedostanou, ani tam vlastně nepustí. Jak toto změnit? No tohle si myslím, že na rozdíl třeba od těch negativních projevů globálního kapitalismu a financializace, tak si myslím, že tohle je zrovna velmi jednoduchý v uvozovkách, pokud by byla politická vůle. V momentě, kdy konzervativci vyhrajou volby, i třeba na platformě tohodle toho, že prostě pojďme zastavit tady ten pochod institucemi, který ale už je hotový, jo, tak pojďme ho zvrátit, tak prostě použít legislativní, exekutivní, byrokratický páky toho státu, to změnit. To je velmi jednoduchý, pokud jsou konzervativci u moci. Co se ale děje, nebo co vnímám třeba u nás jako problém, je ten strašně
silně zažitý odpor ke státu a vlastně jakože tohle není pravicový, aby stát nějakým způsobem takhle zasahoval. A to si myslím, že je jedna z těch věcí, na který se láme ten starý konzervatismus, takový ten saloní, přesně těchhle těch, jak jsi zmiňoval, těch konzervativců, kteří žijou v tom, že žijeme v nějakém jako konsenzu a že můžeme být umírněni, že se jako domluvíme, že tam ta druhá strana opravdu jako řadu těch konzervativních postojů považuje za fašistický, jo, jako odpor k imigraci. Vůbec celá idea nějakého patriotismu národního státu, to u některých, neříkám u všech liberálů nebo na levici, ale prostě není tak těžký jako slyšet lidi, kteří prostě opravdu tohle považují za extrém. Něco, co je za mě naprosto normálně přirozený a bylo to, tak dneska je prostě vytěsněný tím mainstreamem liberálním úplně na okraj. Takže tady na nějaký zvrácení toho pochodu institucemi konzervativci musí použít tu jedinou instituci, kterou mají na dosah v dnešní době, protože prostě tady to prostředí, tady ta liberální síť, ať už to jsou média, neziskovky a zase prostě akademie, to je samozřejmě v nějakém dlouhodobém směřování důležité, aby se nějakým způsobem konzervativci tam prosadili, ale to prostě bude trvat. Jediná instituce, kterou mají na dosah, je stát a to prostřednictvím prostě demokratických voleb, ale potom musí ten stát využít tomu, aby tu svoji představu začali protlačovat, aby to nebylo jenom, že přijdou a začnou řešit, že sníží daň z příjmu z 18 na 17%. To prostě nestačí dneska, to nestačí. A bohužel je to strašně zažitý, že vlastně jako zasahovat prostě do společenských otázek z pozic státu konzervativci nesmějí. Ale zase asi se tady budu víckrát odkazovat k těm zemím v našem regionu, ale i třeba v Americe na Floridě Ron DeSantis, tam je to vidět. On prostě třeba v případě té Floridy, jak pořád nemluvím tady o Orbánovi, prostě sáhli třeba do toho školského systému, snaží se vytlačit a zrušit ty departmenty, ta diverzita, inkluze, rovnost, což jsou prostě nebezpečný, woukistický instituce, který opravdu jako zanášejí do toho, nebo tu kritickou rasovou teorii vymítit z těch škol, zanášejí do toho školního prostoru brutální, extrémní levicovou indoktrinaci. Jo? A to je ta cesta. Prostě vzít ty státní instituce a prostě to vytlačit z toho veřejného prostoru. Jo, samozřejmě. Ale nejdřív se musí vyhrát volby. Ano, ano, musí se vyhrát volby, ale jako ty volby, ta poptávka potom je, to je vidět. To je vidět, po té společenské konzervativní politice je poptávka, akorát prostě se nesmí toho zaleknout, protože samozřejmě na DeSantise, o Orbánovi nemusím mluvit ani o těch Polácích, prostě rasista, autokrat, diktátor, to prostě jede, jo, to ne každý na to má samozřejmě žaludek. Ale pokud ty konzervativci, i když budou vyhrávat, budou hrát na tom hřišti, který je vykolíkovaný tou levicí a je stále uší a uší pro ně, tak jsou zbyteční. Jo? Tady zrovna prostě v tomhletom, na tomhle poli ta cesta je teoreticky velmi jednoduchá. Ty si v té své knize, ty tam zmiňuješ často ty západní hodnoty, které dneska mnoho evropských vlád, ale i americká vláda současná vlastně opustila. Zastavme se chvíli u toho pojmu. Já jsem žil z generace, která si ještě pamatuje, že se utíkalo za svobodou, za pluralismem na západ. Po revoluci jsme doháněli ekonomický západ. Záviděli jsme jim nejen ta svobody, ale i ten konzum. Stále se objevují volební slogany, patříme na západ. Co ten pojem pro tebe dneska znamená? Je to pro tebe pojem geografický? A pokud ano, jak bys ten západ vymezil, kde má ty jeho hranice?
Pokud ne, tak co to teda znamená, když se to slovo pořád omílá? Tak dá se vymezit samozřejmě geograficky, nebo respektive geograficko-historicky. Je to prostě civilizace, která staví na anticko-křesťanském základu. To, co bylo potom, humanismus, osvícenství, to už jsou vlastně, může se to taky samozřejmě k tomu přiřadit, ale vlastně to jsou věci, které čerpají z toho anticko-křesťanského základu, že tohle je Západ. Tohle je Západ, z tohohle toho základu, nebo dejme tomu i potom, co dejme tomu prostě potom, co se na to nastavilo v podobě humanismu, dejme tomu osvícenství, tak tvoří Západ takový na takový úplně nejobecnější úrovni. Je to prostě nějaký objektivní morální řád, jo, dobro, rozum, krása, to jsou ty pojmy, se kterýma, na který ten objektivní morální řád stojí. Je to důstojnost jednotlivce, svobodná vůle, a samozřejmě z toho máme ten moderní pojem svoboda. Takže dejme tomu, v jádru je to prostě úcta k jednotlivci, ale v rámci nějakého morálního řádu, který samozřejmě stojí na křesťanství. Jo, a Tak to bez tady. ohledu na to, jestli někdo je věřící nebo není, to je prostě něco, jak se Západ vyvinul, a i ty pojmy sekularizovaný jako svoboda, rovnoprávnost, to všechno čerpá z tohohle toho anticko-křesťanského dědictví. Takže to je Západ. Jo, to, co se teď děje na Západě v podobě toho progresivismu a v té extrémní podobě v Americe woke, je prostě snaha tohleto v podstatě obrátit na hlavu a odmítnout celý tohleto západní dědictví, protože je prostě rasistický, diskriminující a tak dále. Jo? Ale já osobně mám stále jako víru v Západ, a i na tom Západě si myslím, že jsou prostě stále dostatečná síla, která se k tomu hlásí, a ten boj není ztracen. Protože to říkám proto, že občas nebo potkávám se s těmi názorem, že Západ už není Západ a pojďme si nějakou vlastní cestou, nevím co. Já si myslím, že Západ jako civilizace tady stále je, ale je potřeba o ní samozřejmě bojovat. To je důležité, co jsi řekl, čili chápu to tak, že To ještě jako jenom nedošlo, ten. pardon, ještě nedošlo k porušení podstaty látky. Jo, No, rozumíš. myslím Ty změny si. jsou obrovský, že jo, ty radikální útoky na ten materiál jsou obrovský, ale pro tebe teda ta látka ještě tu svoji podstatu si stále uchovala, může být ošetřena, opravena. Ano, no, tak není to poprvé, kdy Západ vlastně čelí existenční hrozbě. A to nejenom zvenčí, ale i zevnitř. Jako je potřeba si zase na rovinu říct, že Západ stvořil komunismus, nacismus, to se zrodilo na Západě, a prostě se tomu ubránil. Jo? Takže i tady tohleto, tahleta snaha opravdu jako tady vybudovat v podstatě antizápad, protože to jde opravdu od toho nejobecnějšího až prostě k tomu, jako tomu, co se teď řeší, prostě pohlaví a gender, až úplně s těm konkrétním věcem, a jaký budou záchody a kdo kam bude chodit, kdo s tím bude soutěžit v sportech. Takže opravdu ta snaha úplně převrátit ten západ tady je silná, ale nemyslím si, že je to dokonaný jev. Vypůjčím si další tvůj citát. Západ elity nemá, protože západní elity, respektive elity jednotlivých států, nemají o společnost zájem. Pro ně jsou rozhodující globální snahy, globální projekty. V případě jsou posedlí menšinovými právy. To má pro ně větší hodnotu než nějaká sounáležitost se zbytkem populace. Tady nemůžu nespomenout na Davida Goodharta s jeho rozdělením lidí, kteří chápou svět spíš z toho pohledu somewheres, čili ti, kteří jsou spjati s nějakým konkrétním místem, kde mají kořeny, kde vyrůstají, žijí, pracují, kde mají děti třeba. A
lidí, který on označuje jako anywheres a kteří vlastně jsou schopni se velice rychle přesunout na jiné místo světa, kde je to pro ně výhodné a tam pokračovat jaksi ve svém životě. Tak se chci zeptat, máme to chápat tak, že dneska na západě mají na politiku větší vliv lidé typu anywheres než somewheres a dokud si společnost nebude volit za poslance, senátory, europoslance více kandidátů toho typu somewheres, tak se nic nezmění. No, přesně tak. To je to rozhodně. Jo? Tady, a to si myslím, že je, řekl bych, historický unikát, to odtržení těch elit od zbytku té společnosti, tady ty anywheres. To si myslím, že s tím, nebo nějak si nevybavuju, že by tohle prostě na západě se někdy stalo, protože vždycky ty elity samozřejmě měly třeba jiný zájmy, jiný způsoby, cokoliv, prostě se odlišovali, řekněme od toho zbytku té populace. Ale nikdy to nepřekročilo ten rámec toho, že by se necítili být součástí té společnosti. I když se bavíme o nějaký šlechtě, no, dejme tomu ve středověku možná něco takového bylo, jsou náležitost mezi šlechtou větší než ta národní, ale pokud se bavíme o novověku, tak si myslím, že tam to gradovalo k tomu, že prostě ty elity byly součástí té společnosti a to se dneska přetrhlo z mnoha důvodů, samozřejmě jeden z, určitě z těch hlavních je zase to vzdělávání, který prostě jako rezignovalo na předávání nějaký sounáležitosti a prostě společné kultury. No a samozřejmě cesta, tohle je jedna z těch složitějších věcí, jak to změnit, ale cesta je prostě jedině obměna té elity na jedné straně, jak jsi zmiňoval, třeba ty volby a tak dále. A na druhé straně prostě tlak té většiny společnosti, která v lepším případě získá si nějaký ty svoje tribuny lidu a prosadí si je do té politiky, tlak na ty elity, aby prostě se trošku začlenili a začali brát větší ohledy na zbytek té společnosti. Protože dneska je to není ani paternalismus, což u elit bývá, to je prostě spíš jako odpor. Odpor vůči té většinové společnosti. Taky to cítím. No. A není to, je to prostě, je to napříč západem. A dokonce bych řekl, jakože na tom západě jako horší. Je to ještě horší. Tak. Ty jsi mluvil o společenské poptávce, která už je, říkáš, po konzervatismu. Jak je to u nás teda konkrétně v parlamentu? Vidíš tam nějaké konzervativce, kteří opravdu hájí přirozený řád a zájmy té většiny, zájmy občanů a nikoli spíš zájmy těch mezinárodních globalistických struktur? Proč vlastně teda jich tam není dneska víc? Proč stále volíme ty takzvané liberály, přestože jejich politika už vůbec liberální vlastně není. Vůbec není o svobodě, ale naopak přes Green Dealy, Istanbulské úmluvy a různé cenzurní legislativy neustále tu svobodu oklešťuje a stále vlastně to propagováno jako ten liberalismus. Myslíš si, že tady to zmatení těch pojmů, že to je tím důvodem, proč mnoho lidí ještě stále neprohlédlo a vlastně volí proti svému zájmu? No, jako na tímhle se zamýšlím často. Popravdě já to moc nechápu. Takhle, úplně na začátku, myslím si, že v parlamentu jsou konzervativci, nepochybně, ale nemyslím si, že by tam byla nějaká konzervativní strana. Myslím si, že jsou rozesetý po vícero stranách a v každé straně tvoří menšinu. A teď je otázka, proč se nejsou schopni spojit samozřejmě. Tam je asi mnoho důvodů. V každém případě
Dokud se to nestane, tak se nijak neposuneme. Jo? Za mě jsou tam prostě zástupný, nebo ne zástupný, to je možná silný slovo, ale prostě chci se dostat k tomu, že u nás prostě se celá politika láme kolem Babiše, jo, pro Babiš, antibabiš, po případě se lámala kolem Zemana, na osobě. Je to prostě personalizovaný a naprosto tam chybí ta nějaká ta ideová podstata. Jo? A ty konzervativci prostě jsou na tomhle třeba rozsekli. Já věřím, že jsou prostě nějaký konzervativní lidi v ANO nebo v opozici obecně, jsou i na straně koalice, ale jak říkám, nikde nemají většinu a proto to vypadá tak, jak to vypadá a je to spíš takový partizánský boj třeba například u té Istanbulské smlouvy, kdy jsou schopní se nějak třeba zmobilizovat a třeba do tohohle konkrétního hodit vidle, ale určitě tady není nějaká konzervativní strana a politika, zase jak vidíme v jiných zemích, která by sdružovala ty konzervativce. Tak, posuňme se teď k většímu tématu, které je takovou nití červenou ve všech našich rozhovorech, a to je pochopitelně svoboda slova, svoboda projevu, a ty v té své knižce taky tomu věnuješ tam nemalý kus. Takže já budu zase citovat, dneska teda mám citátů víc než ve všech dílech dohromady, ale to je proto, že mě tvoje jaksi informace, tvoje formulace v knize velmi, velmi líbí, takže berte jako poklon. Beru. Zastánci liberálního konsenzu svou víru projevují s nesnesitelnou arogantností a pocitem nadřazenosti. Tato arogance pramení z přesvědčení, že liberální názory nejsou odrazem ideologie, jsou postavené na faktech a ten, kdo jim rozumí, musí být liberál. Liberálové se považují za stělesnění vědění a pokroku. Vůbec nechápou, že lidé mohou zastávat zcela odlišný světonázor a soustavu hodnot. Já ještě jeden přidám. Jiné názory nejsou alternativou pro ně. Nepatří do slušné společnosti. Nejsou liberálně demokratické. Takže nestojí za diskuzi nad podstatou a fakty. Charakteristický je morální odsudek nesouznících názorů a jejich nositelů a na to nastupující snaha je potlačit. Proč se liberálové tak snadno vzdávají svobody, té základní hodnoty, vlastně podle které se jmenují? No, tak to by byla spíš otázka na nějakého liberála, popravdě řečeno. Jak ty si to teda vysvětluješ pro sebe, tvých motivací? Proč se tak chovají? Protože získali už moc a už jsou oni tím establishmentem, takže už nemusí usilovat vlastně o ty svobody? No já si spíš myslím, že to jako vychází z jádra té ideologie, která vlastně ať se tváří, že je pro svobodu a v případě svobody slova, teda svobodu slova všech, tak vlastně jako znak liberálu je, že prostě jak to bylo v tom citátu, oni prostě mají to svoje pojetí svobody a tam to končí. Jo, já na to nemám v podstatě zdůvodnění. Samozřejmě ta jejich institucionální dominance obecně prostě a i společenská dominance, že ten liberalismus v podstatě jako vyhrál prostě to i ten liberální konzervatismus je odraz toho, že prostě liberalismus naprosto dominuje, tak tomu přispívá, ale myslím si, že to vychází z toho,
toho prazákladu liberalismu, že prostě všichni lidé jsou prostě racionální, akorát, že ten racionalismus odpovídá tomu liberálnímu pojetí. Budu pokračovat citátem opět. Liberální režim se stává neliberálním. Liberálové se chovají jako autoritáři a projevují absolutní nedůvěru v lidi. Vše špatné, co se z jejich pohledu děje, Brexit, Trump, Orbán, nemůže být reakcí na liberální konsenzus. Nemůže být jejich chybou. Raději obviňují voliče, konkurenci, nevzdělanost. Vymýšlejí bizarní konspirační teorie, varují před fake news a volají po cenzuře na sociálních sítích. Zakladatel našich partnerů, našich britských partnerů ve Free Speech Union, Toby Young, mluví o postupující cenzuře vlastně jako o důsledku paniky elit. Paniky z toho, že většina lidí už ztratila důvěru v média, ztratila důvěru v politiky toho šedivého, bezhodnotového, technokratického středu, kteří jen nálepkují své oponenty jako populisty. Takže zeptám se tě, když liberálové obsadili už v podstatě všechny instituce, a u nás teda jako speciálně si myslím, že to platí teď naprosto, od neziskovek těch mainstreamových médií, mají prezidenta, mají obě komory parlamentu, ústavní soud, tak vlastně oni odlišné názory dneska už označují za dezinformace a každého, kdo zvedá ty nejpáčivější témata, ta témata, o kterých se baví běžně lidi v hospodách, ale i v kavárnách a skoro všude, tak nálepkují vlastně je jako populisty a ty volby, a to je teďka ta hlavní otázka, ty volby už vlastně mají konzervativci jako jedinou a poslední šanci ten trend zvrátit. Vidíš to taky tak, nebo co ještě jiného jako mají ve hře a mohou využít konzervativci, aby ten trend obrátili? Ty volby jednoznačně, ale potom je potřeba s tou mocí i naložit. Jo? Nestačí ty volby vyhrát a tvářit se, tak teď zavládl konzervatismus, prostě to chce ty konzervativní hodnoty a nějakou politiku reálně prosazovat. A jak říkám, absolutně nestačí se bavit jenom o daních. To je úplně mimo. Nebo ne mimo, ale prostě nestačí. Málo. To nestačí. Přesně. Ale pak je tady nějaká neformální cesta, která samozřejmě není takhle, nemá takovou sílu jako ty volby, ale to je prostě, proč vlastně hájíme svobodu slova, nenechat se prostě zatlačit, nenechat se ovládnout nějakou autocenzurou, že tohle už jako je moc a vystavíme se prostě odsudku ze strany, řekněme, prostě toho liberálního establishmentu. Neustále ty liberální názory, které tady byly na tu společnost natlačený ze zhora jako ty jediný správný, neustále je napadat, dávat jim protialternativu, zpochybňovat je. Pokud ovšem jako máš ten prostor a nejsi smazán, zablokován na sítích či na nějakém blogu. Samozřejmě, ale jako je to taková drobná práce, ale nerezignoval bych na to, protože prostě ta rozšiřuje to, anebo minimálně to nějakým způsobem nahlodává ty mantinely, ty veřejné debaty, které oni tady vytyčili a ty je potřeba zbourat, nebo ne zbourat je silný slovo, ale prostě snažit se je rozšiřovat a nenechat vlastně tu jejich dominanci, nenechat jí být. Protože pak to samozřejmě na tu většinovou společnost působí tak, že tohle je norma. Jo, jak se říká, politická korektnost je obyčejná slušnost. To je prostě typický důsledek tohohle toho, že vlastně
extrémní ideologická konstrukce, což je politická korektnost, vlastně tady předkládaná jako obyčejná slušnost. Jo, to je prostě od toho, co to je, k tomu, kam to chtějí oni dostat. Takže... Já teď navážu. Ty sleduješ dění naší společnosti pro obranu svobody projevu velmi zblízka už od začátku, takže víš, že těch cenzurovaných témat přibývá, prostě témat, o kterých se nemluví, kde se vynucuje jenom jeden názor a kde lidé za odlišný názor riskují potíže, v horším případě ohrožení zaměstnání nebo dokonce dneska už i kriminalizaci. Jaká témata ve tvém okolí jsou ta nejcitlivější? Kde ty nejvíc cítíš autocenzuru u lidí nebo strach o nich mluvit otevřeně? No tak já ve svém okolí zas tak autocenzuru takhle úplně jako v blízkém okolí nevnímám, ale myslím, že standardně je to kolem imigrace, kolem islámu. Tam si myslím, že tam je ten tlak hodně velký, vlastně ztotožnit ty odpůrce imigrace, nebo určitě odpůrce masové imigrace, vlastně jako s nějakýma rasistama, xenofobama, to samý v případě islámu nebo respektive islamismu a nějakých negativních projevů islámu v Evropě, tam to je dlouhodobá záležitost. Pak je to samozřejmě kolem svobody slova jako takový, že jo, že vlastně... Ale u nás vlastně... jsou ty zastánci svobody slova rámování jako někdo, kdo tady chce šířit dezinformace, chce úplně... To je ta klasická námitka, se kterou asi se potkáváš dennodenně, že... Jako, že chcete neomezen, nebo že chceme neomezenou svobodu slova, že to prostě nemá žádný hranice, že tady prostě si lidi budou vyhrožovat a já nevím, prostě jedno s druhým. Tady si myslím, že jako opravdu jako karikovat ty zastánce svobody slova, to je hodně silný tlak. Pak obecně stran Evropské unie, že jo, jakákoliv kritika je zase prostě vyobcovaná jako... Ruský narrativ, no. A pak samozřejmě jsou citlivý témata kolem, řekl bych, jako určitě kolem Trumpa, tam jako to je taky persona non grata a kolem té války taky, no. Tam ta debata... Ta není vlastně. Ta není, no. To není, protože jako, je tady vlastně jenom jedna pozice, se kterou já vlastně jako souzním vnitřně, a to je ta proukrajinská, ale je opravdu vyhrocená a vlastně nějaká jako debata z pohledu nějaký, ne z toho, jak by to mělo dopadnout, a kdo je v právu a co je morální a co je nemorální, ale z pohledu, jak to asi nejspíš dopadne z pohledu nějaký jako reál politiky, nějakých teorie mezinárodní z toho, no obecně prostě jak fungují prostě velmocenský vztahy, tak vlastně je skoro nemožná, protože každý, kdo třeba vyjeví nějaký realistický názor, že prostě to neskončí absolutním ukrajinským vítězstvím, tak je automaticky zase nějaký Putinův agent, což je naprosto absurdní. A je to řekl bych, tohle je jako český specifikum, protože kdo sleduje tu debatu kdekoliv, přesně, včetně Ameriky, která je samozřejmě největší podporovatel, tak tam ty hlasy jsou různý. Já teď nemluvím opravdu o nějakých jako proruských lidech. Mluvím o realistické debatě, jak by ta válka mohla dopadnout, jaký jsou ty scénáře, co je a není v zájmu Západu a tak dále. Tohle tady u nás... prakticky neexistuje, protože prostě nikdo zase logicky nechce být, prostě by mi někdo prostě nasazoval psí hlavu, že je prostě nějaký Putinův agent tady, že jo. Zvlášť těm lidem, který vlastně jsou proukrajinský, že jo, nebo jako v principu fandí ty Ukrajiny, jo. My se jako SOSP od začátku specializujeme na tu oblast digitálních platform, že jo, sociálních sítí,
internetu. A dneska vlastně tím hlavním veřejným fórem, kde probíhá i politická debata, tak se stávají ty sociální sítě. A ty sociální sítě ale jsou provozovány soukromými korporacemi. To je pro nás, jo, ten zase nekonečná debata, která probíhá už prostě třetím rokem, tak se tě to musím zeptat, co říkáš na názor, že prostě to je soukromá firma, takže oni mají právo mazat a blokovat vlastně úplně cokoliv oni chtějí. A komu se to nelíbí, tak si že má založit vlastní Facebook, vlastní Amazon a tak dále. Tak to je tenhle názor, to je směšný prostě. Obecně jakýkoliv biznis je prostě se pohybuje v nějakým regulatorním rámci. Prostě tahle ta představa, že vlastně soukromý biznis znamená prostě, že není žádná regulace, to je fantazie, to prostě není, nikdy nebylo a samozřejmě nikdy nebude. A v případě těch sociálních sítí, nebo respektive takhle, ta regulace je mnohem přísnější v případě monopolních podniků a nebo podniků, který mají nějaký dominantní postavení, třeba ne úplně přímo monopolní. Ta regulace je tam mnohem přísnější. Máme tady, když teď poodejdu od těch digitálních platform, tak prostě každá země má něco jako úřad na ochranu hospodářské soutěže a je to nezbytná věc pro svobodný trh. To je jako paradox, nebo někomu to může znít paradoxně, ale nějaká regulace, zvlášť takovýhohle velkého biznisu, je předpoklad svobodného trhu, protože prostě jako ty důsledky toho monopolního postavení, to jako tady to si může člověk jako otevřít Wikipedii a v několika heslech si nastudovat, co kam monopoly vedou vlastně k nesvobodě. Takže tolik obecně. A co se týče těch digitálních platform, tak tam kromě toho, že to jsou prostě kvazi monopoly, tak tam je i ten další motiv a to je, že v podstatě oni vytvářejí veřejný prostor. Nebo je to ten prostor, kde se vede ta veřejná diskuze a vlastně už dneska je to srovnatelný s médiama, nebo možná je to už i silnější než média. Média jako takový, novináři používají ty sociální sítě, takže tady a ten veřejný prostor a svoboda v rámci toho veřejného prostoru je naprosto nezbytná samozřejmě pro demokracii. Takže tady těch důvodů, proč to nějakým způsobem regulovat, je víc. Je tady ten obecný antimonopolní důraz a pak to, že prostě ty sociální sítě převzaly nebo ty digitální platformy převzaly do značné míry ten veřejný prostor. Jak ty vnímáš pro sebe hranice svobody projevu? Co je pro tebe prostě už za, nebo máš vůbec nějaké hranice, nebo jsi pro absolutní svobodu slova? No to nejsem, já se jako nepovažuji za takového toho absolutistu svobody slova. Myslím si, že i takhle obecně prostě v rámci konzervatismu jakákoliv forma svobody prostě má svoje meze a je potřeba, aby je měla. Ale jinak a ty meze u nás a obecně, jak se Západ vyvinul, teď se to zase stahuje, ale když to vezmu, jako, jak se Západ vyvíjel, tak ty meze se nastavily, řekl bych, dobře, máme je i my, je to prostě v rámci právního řádu. Některé věci jsou prostě za hranicí svobody slova, když to jsou nějaké výhrušky, nebo i to šíření poplašné zprávy, pomluva, pochopitelně. Jo, ale to je všechno už upravené, je, řekl bych, obecně, prostě nejenom u nás, ale obecně na Západě prostě nějaká k tomu judikatura. Každá země to má možná třeba trochu jinak, co je pomluva, co není, ale prostě nějakým způsobem se to vyvinulo a myslím si, že tak je to v pořádku. A v rámci těchto mezí, které jsou dneska už v legislativě, má být ta svoboda slova samozřejmě co nejširší. Jo, okay. Asi takhle. Jakýkoliv zužování svobody slova, byť samozřejmě
těch s tím často jako s těmi nejlepšími úmysly, jak je to předkládáno, je prostě katastrofa. To je spirála, která končí u toho, že prostě ta žádná svoboda slova nebude. A tady i u těch pojmů, jako je vyhrožování nebo pomluva, které jsou už třeba v tom trestním zákoně, anebo i to šíření poplašní zprávy, tak zase je k tomu potřeba přistupovat restriktivně. Jo? Nejde ty pojmy zase prostě natahovat, rozšiřovat a tím tu svobodu omezovat. Jo? To dostáváme úplně na začátek k tomu, co je zase třeba konzervatismus v právu, že prostě nebudu považovat za šíření poplašní zprávy každou nadsázku někde plácnutou v hospodě, ale prostě to bude mít opravdu nějaký závažný potenciál, nějaký závažný škod, jo, to asi takhle. No, máme tady teď právě odsouzení, že jo, za, myslím, že podporu teroristického činu nebo něčeho takového, a myslím si, že zákonodárci, kteří tvořili tady tento paragraf, myslím si, jistě si měli na mysli právě tady to plácání v hospodě. No, a právě a přesně, jo, je tady ta tendence tyhle ty pojmy prostě nafukovat a tím tu svobodu slova omezovat a tím se dostáváme k tomu ústavnímu soudu, kam tyhle věci teoreticky můžou doputovat, tam ty konzervativní soudci by byly potřeba, jenže tam žádný nejsou, protože pan prezident neví, co to je, že? Takže, jo, a to je... To jsme zase u toho, jo, prostě, jak jsme řešili, jak prostě liberálové se dívají na svobodu, prostě to je vždycky jenom ta jejich svoboda. Jo, prezident mluvil o tom, jak se mít vyvážený soud a názorově pestrý atd. To je prostě taková ta klasická liberální řeč a skončí to tak, že tam jsou zase samí liberálové. Prostě. To já, když slyším, tak to je prostě jasné. To je dnešní, tenže trend dnešní doby. Máš diverzitu, ras, no, pohlaví, genderu, všeho možného. Pouze chybí ta diverzita názoru. Ano. Ta diverzita ras je taková, že ty příslušníci těch ras tam mají všichni stejný názory. To je prostě ta... Vůbec jako... Tím je to nejvíc směšný, že prostě ten pojem je naprosto vyprázdněný. Jo, v dnešní době diverzita, to je... Tak smíchu, tak jak je to používáno. Mám tady ještě jednu docela zásadní věc pro svobodu slova. Pro nás to je asi ta klíčová otázka, o které se povede boj, o které se prostě povede bitva o uhájení svobody projevu. A to je, jsou dva pojmy. Pod jejich záminkou se... budou ty snahy o cenzuru teďka neustále prohlubovat. A to je pojem nenávisti, respektive šíření nenávisti a šíření dezinformací. Oba ty dva pojmy, že nenávist a dezinformace, jsou naprosto vágní. Neexistuje tam shoda na té definici ve společnosti už vůbec ne, ale ani na, myslím si, půdě pětikoalice, co se týče těch dezinformací. Tak se tě zeptám vůbec, jak toto vnímáš, lze vůbec v právním slova smyslu definovat tyto pojmy pro nějakou třeba trestní kodifikaci, že tohle je ten nenávist, která už trestná, tohle je dezinformace, která by se měla postihovat trestně? No, jako definovat se to dá, ten papír snese všechno, ale bude to samozřejmě vágní a bude zase záviset na institucích, to je v tomhle případě státní zastupitelství, nebo respektive, dejme tomu, policie, státní zastupitelství a pak ten soud. Jo, prostě to je, o čem jsme mluvili zase prostě na začátku, nějaká ta institucionální dominance, ty zákony jsou jen takový v uvozovkách, jaká je ta společnost, jaký jsou ty instituce. Takže prostě já si budu představit nějakou definici hate speech, která v konzervativních rukách bude vykládána tak restriktivně, že vlastně nebude potřeba, protože už prostě ta stávající legislativa nějakým způsobem to podchytí. No ale v rukách nějakého prostě aktivistického státního zástupce to je opravdu zbraň hromadného ničení.
Jo? A tak, jak se hate speech, třeba tak, jak se definovala v Anglii, to znamená, je tam to subjektivní hledisko, to znamená, nenávistná řeč je taková, kterou ta oběť vnímá jako nenávistnou. Jo? To je prostě takřka tautologický. To je dystopie. No a bohužel, jako to, tohle to je prostě Pandořina skřínka, opravdu jako cesta k naprostému omezení svobody slova. A já nevím, no, tohle jestli projde, tak to je jedna z těch věcí třeba, která, když by se konzervativci nějak dostali k moci, tak to je první věc, která by se prostě pak měla rušit, že jo? Pojďme na závěr se dotknout aktuálních otázek politiky. Měl jsem tady teda otázku na tebe, jestli máme konzervativní vládu a konzervativního premiéra, ale myslím, že kvůli rychlosti času to přeskočím a nechám diváky, ať si to vydedukují z tvých předchozích odpovědí. Ty jsi, Andrej, nejen právník, ty jsi i podnikatel. A tak se nemůžu nezeptat na dvě zkratky, které bohužel ještě mnoho lidí nevnímá, ale které naprosto zásadně ovlivní podnikatelský svět a evropskou ekonomiku. A to jsou kritéria ESG, čili kritéria, podle kterých bude posuzován každý investiční a pojišťovací záměr. A potom další zkratka, teda DIE nebo DEI, diverzita, inkluze, rovnost. To jsou zase kritéria, které by měly vzít do úvahy personalisté, zatím v těch velkých korporacích, časem možná ve všech firmách, při přijímání nových pracovníků. Proč se o těchto, já se nebojím tomu říct, prostě revolučních změnách, které v podstatě znamenají náhradu kapitalismu režimem, který jsme tady měli před listopadem, víc nemluví? Jak se na toto díváš? Je to nějaká jenom móda, která pomine, anebo skutečně jde o zničení ekonomického systému, který dneska se třeba skloňuje slovo antisystém. Že? Ministerstvo vnitra monitoruje lidi a antisystémové nálady. A tady jsou přímo snahy, oficiální snahy, které k nám jdou z Evropské unie, o zničení ekonomického systému, kterému vděčí Západ za svůj úspěch. A i my jsme na něho už zvyklí. Takže je to moda, nebo je to opravdu velká hrozba? No, je to velká hrozba, která je teďkon v kurzu. Já tady bych se asi primárně v případě Evropské unie spolíhal na to, že takový systém je dlouhodobě neudržitelný a dřív nebo později skolabuje, byť samozřejmě to bude spíš později. A čím hůř, tím líp vlastně. No, chci říct, že si myslím, tak jak jsou ty kritéria nebo prostě tyhle ty dvě polohy, čím se bude ten biznis posuzovat, ať už skrz ty ekologické věci nebo skrz tu diverzitu, že to je v takovém rozporu s realitou, že to dřív nebo později musí skolabovat. Takhle bych to viděl. Co se týče zase nějaký změny, nějak si to neumím představit, ale není to vyloučeno, jo, ale do té doby, než ten systém skolabuje, tak asi napáchá spoustu škod. Na druhou stranu, třeba v Americe, v těch republikánských státech je proti tomu hodně velký backlash a tam už jsou soudy, myslím, že nějaké dokonce proti no, tomu. Soudy snaží se to prostě ty místní legislativy zakazovat a z té Ameriky třeba, pokud se jí podaří a příští rok vyhrajou republikáni, tak by z té Ameriky v tomhle směru mohl přijít nějaký svěží vítr a změnit to třeba i v té Evropě, která prostě
Já tady v Evropě nevidím žádnou nějakou velkou sílu, která by se proti tomu teď spírala, na rozdíl od té Ameriky. Je docela těžké vybrat v Evropě nějakého politika, který prosazuje skutečně konzervativní politiku. Nejčastěji se zmiňují asi jména Viktora Orbána, v Polsku Kaczyńského s jeho stranou PIS, anebo Giorgi Meloniové teď v Itálii. Jsou pro tebe tady tyto těmi lídry a v čem by se od nich měli čeští politici inspirovat? Kde to lze jako něco od nich převzít a kde naopak vidí, že v čem to prostě nepůjde, v čem ta specifičnost jejich politiky v těch jejich zemích je prostě nepřenositelná k nám. No tak za prvý si myslím, že to jsou ty konzervativní lídři, který jsou jaksi, nejsou zaseklí v nějakým tom prostě přežitých formách konzervatismu, ale to jejich pojetí konzervatismu odpovídá současné době a řeší současné problémy a reaguje na současný stav. Inspirace, takhle, obecně jak Polsko nebo Kaczyński, tak i Orbán, to, co je za mě asi taková jako nejdůležitější věc, nebo u čeho začít, je, že si jako uvědomili tu institucionální dominanci těch liberálů a rozhodli se s ní něco dělat. Jo, protože to je ten začátek. Jo, že vlastně nestačí vyhrát ty volby, je potřeba mít i ty instituce. Jo, samozřejmě to se těm liberálům teď jeví jako prostě útok na liberální demokracii, že se tam snaží konzervativci dostat zpátky, ale to je pro ty konzervativce základ. Uvědomit si tu liberální dominanci a snažit se s ní něco udělat. Druhá věc, co si myslím, že zase, a v bledě modrým je to i u té Melony, byť samozřejmě ta její pozice není tak silná, jako mají ty konzervativci v Polsku a Maďarsku. Samotná Itálie, tím, že je v eurozóně, prostě ty její možnosti jsou relativně omezené, ale z toho, jak Meloniová vystupuje, co říká, tak si myslím, že se taky snaží proti té liberální dominanci. Jde po těch otázkách těch kulturních válek, nebojí se toho, což prostě zase u těch českých konzervativců nebo těch liberálních konzervativců obecně je strašně vidět ten strach z toho. Jo? A buď to strach, anebo takový to, jako, no to je jenom taková prostě pěna dní, to přejde, to není to podstatný. Jo? To u těchto těch lídrů není, ty si uvědomuji, že to je základ, anebo je to nesmírně důležitý, minimálně. Druhá věc, je to trošičku jiný pohled na ekonomickou politiku. Je to, řekněme, ústup od neoliberalismu. To, když člověk čte nějaký rozhovory s Orbánem, to je prostě kritika neoliberalismu a celého toho neoliberálního systému. Ústup od takového toho volnotržního dogmatismu, takový víc pragmatický, paternalistický politice, že stát má nějakou roli v té ekonomice. Vidíme to i na tom Polsku, na těch strategických investicích. Jo, u nás zase prostě ty konzervativci jsou zavřený v tom, že prostě stát je EE a prostě nemá, měl by jenom prostě se někam vyklidit. Takže řekl bych rozdíl v tomhle a s tím jde v ruku v ruce i řekněme nějaká silnější sociální politika, kterou Orbán i PiS, anebo i Meloniová se snaží provozovat.
Ale není to jako úplná levice, protože prostě ten u toho Orbána třeba je to prostě mix, jo, snižovaly se daně malým středním podnikům, zase za účelem podpory nějakého toho domácího kapitálu. Meloniová taky chystá snižovat, nebo nevím, jakým je to stádiu, ale prostě kandidovala s tím snížení daní menším podnikům. Takže je tam rozdíl v té, řekněme, důrazu na ty kulturní války a trošičku i jiná ekonomická politika. A to si myslím, že je inspirace i pro nás nebo k nám. Tak na závěr bývá otázka obvykle nejtěžší. Ty jsi tady několikrát naznačil, že předpokladem toho pochodu institucemi konzervativního, který by mohl někdy nastat, je samozřejmě využít té mlčící většiny, což je ta jediná výhoda, kterou dneska mají konzervativci, a toho lze dosáhnout ve volbách. Nás nějaké teď volby nečekají, pokud teda pominu do eurovoleb příští, do Evropského parlamentu příští rok. Takže já se ti zeptám, co by chom jako konzervativci mohli zatím dělat, než budou nějaké ty významné volby, abychom odvrátili tu ztrátu, tu hrozbu ztráty základních svobod, abychom odvrátili tu cestu k režimu sociálních kreditů, která postupně jaksi se přibližuje tomu čínskému systému, i z Bruselu to k nám přijde, jak si uchovat suverenitu České republiky v rámci EU, jak se prostě připravit, jak by se měli připravit konzervativci na to, co přijde za rok, dva, za pět let. Asi nemá cenu jenom mít ruce v klíně a čekat na volby. No, tak to je opravdu nejtěžší otázka nakonec. Já takhle nemám asi nějaký takový univerzální rychlej recept. Jediný, co si myslím, že se dá, je prostě ty naše názory šířit, nerezignovat na to i třeba právě třeba pod tlakem nějakého toho liberálního mainstreamu, anebo takového toho, že vlastně se to nikam nehne, nebo to neoslovuje dostatečné množství lidí, prostě v tomhletom prostě vytrvat, připravovat, formulovat ty alternativy a řekl bych vyčkat na nějaký, nebo respektive až přijde nějaká příhodnější konstelace společenská, politická, tak aby jaksi ta konzervativní scéna byla aspoň nějak připravená do toho zasáhnout třeba trošičku víc. Ale určitě mě nenapadá nějaký, jako tak pojďme teď zítra udělat tohle a pozítří tohle a bude dobře. Ne, co jsi řekl, to myslím, že vůbec není málo. Děkuju. Takový byl druhý pohled Andreje Duhana. Já ti děkuju, Andreji, za to, že jsi námi tady strávil skoro hodinku a půl, za tvoji otevřenost, se kterou jsi odpovídal na moje otázky, a a se ti daří. Doufám, že se brzy dočkáme třeba druhé tvé knihy. Jo, děkuju za pozvání.